Ahoj milí přátelé 3D tisku, jsem Petr Zahradník a jedu na 3D Expo. Jedete se mnou? Tak jsem právě přijel do Prahy, už stojím před PVAčkem a můžu jít dovnitř. Koukám, že 3D Expo tento rok není v té vstupní hale jako minule. Tak to je velké zlepšení, výborně. Jako první se probojuju do haly, kde by mělo být 3D Expo. Takže schválně si to najdu, měla by to být 2Dčko. Jsem v té správné hale a jdu se podívat, co je tady pěknýho. Budu tady doleva a už tady vidím Filamentum. Tady určitě budou nějaký známí lidi, jo, dobrý den. Se bavíte. Tak to chcete být ve videu taky. Dobrý den. Se mnou. Dobrý den. Dobrý den, Zahradník. Tak co tady pěknýho vystavujete? Sebe. Plasty a sebe. Jasně. Plasty a sebe. Flexfolie, to je to, co teď... Co ty lidé letí? No, letošní rok je o flexibility. Flexibl, jasný. Nějaký nový zajímavý věci. Tohle je výtěžk. Je to tak se pojáme. Tohle je flexibilní 98. Flexibilní? No moc flexibilní to není. No 98 šore. Tvrdší takový. No, tak je to asi jednoduše tisknutelný. Jasně. A úplně měkký máte? Tak ukažte, tak to natočíme. To je přesně na vás, v tom chodíte doma, jo? V tom tady budou pobíhat za chvilku modelky. To je model, který byl dělaný na Fashion STL. Já jsem to viděl někde na Facebooku, jsem viděl záběry. Jasně. No tak to je super, no. To se mi líbí. A co je tohle? To je spojka. To je totiž... Ono je to... Se to dalo vytisknout na tiskárně. Jasně. Tak se musel udělat takovýhle fígl. Konstrukční fígl. Máte malou tiskárnu, ale... No, tohle to takových tiskárn moc není. Jasně, je to tak, no. Tak se stavíme teďko u Průši a podíváme se, co má Průša novýho. Prej dneska něco novýho ohlásil, tak se dopodívat, co to bude. Už jsme tady odchytili pana Průšu, dobrý den. Tak co nám ukážete, co jste chtěli dneska představit? Musíme se podívat na novou tiskárnu. Jdem se na to mrknout. Která to je? Obě dvě? Obě dvě, jsou nový. Obě dvě? Tak vlastně máme větší podložku. Povědejte. Máme 25x21, s tím, že ta podložka je vyhřívaná zónově, takže se pak nechá tisnout až do krajů. Není tam nějaká zóna, která by byla o 10 stupňů třeba chladnější. Jasně. Máme plnou autokalibraci, která vlastně vezme 9 bodů, si nasonduje, proloží to křivkama, máme se tam potom 15x15, takže nejenom, že kalibrujeme náklon té podložky, ale kalibrujeme její mírný prohnutí. Na tu podložku pak používáme speciální polymer, takový kapton na steroidech, to vypadá. To je výborný. Který vydrží 300 stupňů, nechá se do něj zajet tryskou bez poškození a stačí vlastně jenom odmastit a nechá se na to tisknout. To vydrží celou životnost tiskárny. Potom další naše vychytávka, se kterou jsme se dali práci, máme novou zetovou osu, která používá trapéz, ale je speciální v tom, že trapéz je přímo řídelí toho motoru, takže tam není žádná pruchná spojka nebo něco, co by vnášelo nějaké nepřesnosti nebo mohlo dělat problémy. A potom teda ještě jsme upgradeovali trysku, že používáme plný E3D V6, to vypadá tak. Ne, už light? Už ne light, používáme plnou. Opět jako je předsestavená. A jinak celkově máme vystužený rám. To je pěkná vidět tam vzadu. Nikdy jsme teda netrpěli na to zádu. Když se podíváte na konci toho zdroje, máme vylepšený chlazení, ale to už jsou věci, jakoby detaily. Teda ještě co bych rád zmínil, určitě se podívejte k nám na fóru. Když se používáte slicer, tak máme stabilní buildy. Slicer nepadá, pokud někdo používá. Jasně. Tak to snad, abych si koupil Průšu teďko, ale tiskárnu.
Tak teď se podíváme na stánek firmy Futur 3D. To je firma, která vyrábí tiskárnu DLP. To je trošku jiný level než ty tiskárny RepRap, kterými se zabývám třeba já. Tak pojďme se na to podívat. Tak tady to jsou nejnovější tiskárny z dílny této firmy. A to jsem tady dojednal, že mi k tomu taky něco řeknou přímo odborníci. Tak povídejte, představte nám. Co chcete vědět? Představte nám ty tiskárny, řekněte, co jste vylepšili, co je nového. V podstatě představujeme zde naše dva nové modely, které jsou proti tomu předchozímu, mají podstatně větší rozlišení. A druhá věc, kterou postavujeme, je náš vlastní slicovací software, který je vidíte tady. Jasně. Zaměříme se na segment zubaři, v podstatě i ten design jsme k tomu trošku podřídili, případně šperkaři. Jasně. Podívejte se, co pěkného malého se s tím dá tisknout. To jsou tak malé věcičky, že se mi to nedaří pořádně zaostřit, takže já vám to potom vyfotím. Ale pojďme se ještě tady podívat na výstavku zubní protéza. Až mi někdo vyrazí zuby, tak přijdu k vám. K zubařovi. Vy vyrobíte tady kus a já si potom přijdu k zubaři to nechat dodělat. Takže to jsou ty zuby. Musíte ho nejdřív přesvědčit, aby se tu naše tiskárnu. No a podívejte, jak nádherný modely, se dají tisknout. Tak začala módní přehlídka, tak se na to jdeme podívat. Módní přehlídka mě teda nějak moc nezaujala, jo, v tom asi hodit nebudu. Tak jsem se vrátil tady na stánek RepRap obchodu. Máme tady Michala. Čau Michale. Ahoj, zdravím vás. Jak se vám daří? Tak řekni, co máš novýho. Pochlub se. Co máme novýho? Tak my jsme tady dodělali takovýhle laser na tiskárně. No. Dvouvatový laser, který se přidělá tady. Tak ho nezapínej, ať mi neodděláš kameru, hele. Místo hlavy tiskový se přidělá. A máš nějaký výsledky už? Máš něco vylejzrovanýho? Máme, samozřejmě zůstalo to doma, ale máme vygravírovaný dřevo a plasty. Jasně. Takže to s tím dokážem gravírovat. Je to dvouvatový laser. Varuju všechny dopředu. Používejte ochranný brýle. No. Vyzkoušel jsem si to na vlastní oči, nedoporučuji. A počkej, takže to už máš jenom jedno oko? Ne, nemám jedno oko, ale druhý den po tom, co jsem do toho koukal, tak mě nebylo moc dobře. Aha. Takže... Tak to dopadl ještě dobře teda. Safety glass. To dopadl ještě dobře. Dopadl jsem ještě dobře. Takže to je tohle z toho, pak máme takovouhle hlavičku, řezací. Malej nožejček je uprostřed, takhle. No. Jasně. Tak a to je na samolepí. Na folii. Na folii. Tak. A třetí věc. No. To asi vám nebudu ukazovat, ale... No nekecej, tak se pochlup. Nedodělaný chiptronik. Nedodělaný, chybí tam zapájet nějaký součástky ještě. Takže ještě nefunguje? Ještě nefunguje. Kdy bude? 14 dní, když mi dáte. 14 dní? 14 dní, když mi dáte. A cena? Čtyřvrstvý plošňák. A je to všechno, řekněme, dvakrát předimenzovaný. Ty cestičky, všechny na podložku a tak, jako aby se to nevypálilo, všichni víme, o čem budeme. Jasně. No tak to už se budu těšit. No já se teď jdu podívat do firmy Freedivisor. Jo. My tomu teda říkáme 3D Viser, ale to se nesmí asi do videa moc říkat takhle veřejně. A tady jsou takový milí lidi, jo, takže se jdu na ně podívat. Dobrý den. Dobrý den. Jak se máte? Výborně. Máte nějaký novinky? Chcete něco říct do toho, do videa? Na zahradník se baví. Tiskárna, která tiskne plastové kompozity. Tohle, to vypadá teda spíš jako jenom nějaká bedínka. Fakt to tiskne? Fakt to tiskne. Hlavně podívejte, zkuste to zlomit.
Mám to zkusit zlomit, jo. Vší silou. Vší silou. Je to má pevnou slinníku, to nezlomíte. No tak to se mi líbí. Jo, jako základ je nylon, buď se to vytvrzuje karbonem, kevlarem, nebo skleněným vláknem. No tak to je parádička. A jak to teda tiskne? De facto z principu věcí je to dvouhlavý stroj. Tady jsou jako dvě hlavy, dvě exudéry, většina nylon a menší na ten výplň. Ať už je to karbon, kevlar nebo skleněný vláknem. Takže normálně prostě tlačení. Jo. Přesně tak. Je to, oni to mají CFF, ta technologii, jakoby pojmenovanou, ale v principálně je to hodně podobně jako jakoby technologie FD. No. Ale asi to pro nás není cenově dostupný, co pro amatéry. Takhle na domácí hraní. 150 tisíc a vejš. No, tohle zase to není tak strašný. Když to někdo využije do firmy. Jakoby když to srovnáte, že když to má pevnost liníku, ale nákladově to vyjde jako mi na zlomek toho liníku, hlavně to máte rychlej. Takže jakoby oproti klasickým FDM tiskánám je to nesrovnatelně dražší, že jo. Ale oproti CNC stroju je to směšně levný, že jo. Takže je to takový samotná kapitola. Z toho už by se dalo postavit nějaký auto, ne? To jo. Že se postavit nějakého Trabanta. Ono to by i fungovalo dokonce. A takže byste mi vytiskl ty kovový díly, teda ty jak kvalita hliníku, a já bych si vytiskl ty plasty. To je zbytek. Oblouka z roku 1910. Únava materiálu, bylo to opravovaný, prakticky neopravitelný stroj. Tak jsme to chvilku modelovali, chvilku tiskli a běží to dál. To se mi fakt líbí teda. To bych potřeboval. Blueprinter Entry je prášková tiskárna, která tady je vlastně tiskový prostor, tady se na tom tiskne. Vždycky nanese vrstva materiálu, ta se uhladí, vytvrdí se teplem, klesne další vrstva. To znamená, že ten zbytkový prášek tam zůstává jako podpora. Na konci máte takový homogenní kvádr, který se stlačeným vzduchem vyčistíte. Ale výsledkem je, že z toho schopni tisknout tvary, které jinak na jiný třídě tiskání nemáte šanci vyrobit. Z jednoho kusu. Nebo tady ten. A nebo takovou krásnou. Ale parádní. Ne parádní. Škoda, že je tak malá. A ten tiskový prostor je takovej, no. A to je teda luxusní. A Freedivisor má ještě tady stánek Ultimakeru, tak vám ho ještě ukážu. Ty tiskárny vypadají opravdu skvěle, na pohled. Podívejte se. Jak to celý svítí. Jo. Tady ještě další, který tiskne. Když jsem se díval na tu konstrukci, tak ta konstrukce je vlastně úplně stejná jako Velemann K8400 Vertex. Podívejte, jak to pracuje. Je to vlastně úplně to samé. A tady je ještě prcek. Jo, ten úplně nejmenší. A teď se podíváme do firmy NC Computers. Dobrý den. Tak řekněte, co máte za novinky. Tak to bychom musel... Ukažte mi. Ukažte něco. Nový materiály budou, zatím ještě nejsou teda v nabídce, ale během týdne tak bychom je měli mít. Takže polymer kompozit, moc hezký barvičky, velice, velice hezký leský barvy. No to vypadá velice pěkně. Jo, potom teda metalický kompozity, takže s příměsí mědi, bronzu a hliníku. A bude to i vodivý? Vodivý ne, vodivý bychom mohli mít teda jeden takovejhle černý akorát, ale ono to vodí velice málo. Jako je to sice vodivý, na měřáku si to naměříte, že to vodivý je, ale ta vodivost je tam tak slabá, jasně, že jako použít to jako příliš zatím moc nejde. Takže já zatím ještě nevím, jestli to budeme zařazovat, tenhle ten materiál. Jo, jaký jste si tisky pneumatiku, jo, jako já? No, pneumatiky jsou taky pružné samozřejmě, takže... Jasně. Tohle pružinka je taky pružná. Hezky. Ta už se teda musí, ale z PLAčka to je dělaný a s podporama rozpustnýma. Aha, jasně. Pneumatiku jsme původně měli z tvrdýho ABS-ka teda,
ta moc pružná nebyla. Teď jsme si ji teda udělali taky z měkkýho, takže už se dá taky zmačkat. Jo. Tak to je super. Ložisko kouká máte taky. No jo. Tím jsme ještě nenašli pořádný jako dobrý model na klíč, takže tohle je momentálně asi nejlepší. Pojďte se, jaký ložisko tady vytiskli. To bych si mohl dát normálně na krk. Jako obojek. A to vypadá fakt luxusně. Teď se mrknem na nejnovější verzi tiskáren Felix. Tak řekněte nám, co tam je novýho. Takže odnímatelná podložka na magnetech akorát, takže velice jednoduše sundáte i s modelem. Můžete si model vyndat někde venku nebo tiskárnou, pohodlí to se vrátit zpátky. Další vymakaností automatická regulace nákladu i výšky podložky, takže on si sám jakoby skalibuje na 4 místech, vlastně otestuje, jak je vysoko a podle toho se přizpůsobí ten náklon té podložky. A další samozřejmě LEDky teda osvícení, takže je tam vidět na ten modelí. Další potom velice jednoduše odnímatelná tryska, takže zase akorát zasunout, vysunout, případně odmontovat na kablíku. Velice jednoduše vyndáte, vyčistíte, vyměníte. Ne, takže i s konektorem. Další věc, reguluje se tam vejška každý trysky, nebo teda v podstatě jedný trysky, takže když tisknete jednou tryskou, je tady ta schovaná bokem a kousek vejš. Jakmile se začne tisknout tohletou tryskou, on si ji takhle sklopí a je trošku níž než ta druhá, takže si nepřekáží při tisku. Takže to dělá automaticky? Ano, jasně, při tisku se vždycky se řídí prostě tu trysku, kam potřebuje. Takže to je další výhoda. Pak výhodu, kterou nevidíte, je tam detekce konce tiskové struny, takže vevnitř je vlastně detekce filamentu, jestli tam je ten spion nebo ne, pokud ne, tak se postaví tisk a přestane tisknout, čeká na výměnu struny, pokračuje až tam vlastně dá zmáčkne tlačítko. No a další výhodou je kuličkový ložisko, zase o něco přesnější, jednoduše si sjedete podlužkou nahoru dolů. Jasně, takže kuličkový šroub ještě lepší než trapézy. Jasně. Takže takový pár výhod. Samozřejmě kablíky už jsou schovaný, mají tady lepší kablíky, nemůžou se nikde ulomit, nemůžou prostě dojít nějakému opotřebení, takže to se výhoda. Tak to je výborný. Trošku teda zrostla cena, že jo? Určitě. Jednak je to smontovaný už, takže tím smontováním vlastně tam zrostla cena a jednak je tam zase prostě lepší možnosti, takže zhruba dvojnásobně proti té nesestavené. Jasně. Případně asi o třetinu až o polovinu proti ty sestavený, což zase není až tak moc. Jsem si nezmínil, že se to dá vlastně tohleto sklopit, takže vy si to můžete takhle schovat. Aha. A celý se to vlastně, tohleto se dá obmontovat nožičky, takže vy to celý dáte do takovýhle plochy, schováte vlastně někam do nějaký krabice a můžete to převést velice jednoduše. Já myslím, že je to na to, aby takhle se to sklopilo a čekalo se, až odpadne model. Musíte trošku zachovat to, aby jste tady. Jasně. Tak jsem se stavil tady u MakerBotu a mají tady naskenovanou a vytisknutou Evu, jmenuje se prej Eva, jo. A teď mi tady právě doporučovali, že si prej můžu zašmátrat, jo. Jsou tady velice vtipný, takže já nebudu šmátrat, jo. Ta Eva se mi líbí, protože je tak stejně vysoká jako já. To znamená, není vyšší, takže paráda a je vytisklá asi tak z 50 dílů. Kolik to má dílů? No, cirka 50. Cirka 50, tak prej 50 dílů. No a takhle vypadá. Má MakerBoty, ty se mi samozřejmě líbí, že jo? Protože vypadají velice pěkně. Zrovna se tady něco tiskne. Takže mrkněte, jak to maká. No MakerBoty to jsou takový ty tiskárny, které jsou velice pěkný, ale trošku dražší. A to už je z výstavy 3D Expo úplně vše. Sedím v autě a jedu domů. Napište mi dolů pod video, jak se vám tento formát líbil. Tak ahoj u dalšího videa.